Ahoj, tady je Věrka z CK GoTo a dneska pro vás mám pár tipů, jak si neskazit dovolenou na Srí Lance. Stalo se vám, že jste dorazili na dovolenou a strávili jste ji na špinavé pláži, nebo jste kvůli vlnám nevlezli do moře? Ne, každá pláž na Srí Lance je super na koupání. Ano, jsou tu i pláže, kde ústí řeka, jsou špinavé, nebo kde je milion rybářských lodí a jsou černé od nafty. A nebo jsou zde tak velké vlny, že do vody ani nevlezete. Například v Negombu a plážích výstupu ke Kolombu se nevykoupete. Volila bych pláže od Beruvely a Bentoty na jih až po Mirisu, kde je mimochodem nejlepší pláž na koupání. Můj druhý tip je pláž Hikaduvě, kde můžete šnorkovat se želvami. Vadí vám, že si na internetu vyberete hezký hotel, pak tam přijedete, pokoj je plesnivý a smrdí? I to se na Srí Lance může stát. Guesthousy a hotely mohou mít super hodnocení nazbírané ještě před covidem, krásné fotky z Photoshopu, ale představte si, že ty pokoje byly 2 roky zavřené. Na Srí Lance totiž místní rekonstrukce většinou nedělají. Jednou postaví a nechají to tak. Potom jsou ty pokoje smradlavé a plesnivé. Můj tip je číst hodnocení všude. Na Srí Lance hodně funguje TripAdvisor. Ono, pokud váš kámoš tady byl před covidem a doporučí vám super ubytko, tak nevíte, jak to vypadá teď. My jsme po covidu hodně hotelů také museli změnit. Ale všude jezdíme pravidelně, takže přesně víme, jak to kde voní. Taky vám vadí místa přeplněná turisty? Už se vám stalo, že jste chtěli vidět nějakou známou památku, jako třeba Orloj na Staromáku, a přes ty houfy turistů jste se k ní nedostali, nebo jste viděli velký kulový? Tak přesně tohle se stane, když si nedáte bacha na některých místech na Srí Lance. Číslo 1 je Sigiriya. Nově otvírá v 6 ráno a rozhodně se vyplatí tam brzo. Plné autobusy lidí totiž najíždí kolem 8. a 9. a to vy už budete scházet dolů. Dalším místem je chrám Budhova zubu v Kendy. Večerní modlení začíná v 6.30. Pokud tam dojdete až po 7, pak to stihnete a davy lidí budou už venku. Ale pozor na svátky, úplněk a víkendy. To bývají fronty místních až ven. Takových míst je více, ale to by bylo na další video. Tak pojďme dál. Představte si, že přijedete na dovolenou, sednete si do auta, váš řidič neumí anglicky a vy mu nevysvětlíte ani to, že potřebujete na záchod. Řidiče, který nemluví anglicky, budete mít domluveného na celou dobu poznávacího okruhu. To vám zaručeně zkazí dovolenou. Srílanská angličtina je občas hodně jednoduchá a někdy dialektu není vůbec rozumět. Pokud máte daný itinerář a chcete vidět něco extra, těžko se s řidičem domluvíte. A pak je tady další typ řidičů, kteří vás tahají po všech svých kamarádech, abyste si koupili zlato nebo batiky a oni vydělali něco navíc. Kolikrát pak minete krásná místa, protože čas strávíte ve zbytečně drahých obchodech. Stalo se vám někdy, že jste trávili kupu večerů nad plánováním itineráře dovolené, pak jste dorazili na místo a zjistili jste, že kousíček na mapě jedete celý den, takže jste celý plán mohli hodit do koše? Srí Lanka je ostrov velký skoro jako Česká republika, takže vám může připadat, že ho projedete za 3 dny. Ale bacha na to. 100 km standardně jedete 3 hodiny. Po dálnici je to sice rychlejší, ale vede jen na pár místech a rychlost je omezená na 100 km za hodinu. Takže ideálně jedno město, minimálně 1 noc. U Sigiriye se pak dají dělat výlety hvězdicovitě, ale za den stihnete tak 2 památky. Také tu jsou lidi, co by rádi cestou ze Sigiriye do Ely viděli Kendy a spali až v Ele. Ale to nejde. Cesta Sigiriye Kendy bez zastávek trvá minimálně 3 hodiny. A z Kendy do Ely bez zastávek další 4 až 5 hodin. Takže si představte, kolik hodin v autě za den budete. To je pro dnešek všechno, budu se těšit na dalším videu. Tak ahoj!